Ahoj, pecem hlásí doktor Z, nový dílem ze hry Sea Survival Gloria Victis. Začínáme další epizodu po té minulé, neslavné, ale musím vám říct, že jsem sám koukal, pak když jsem to renderoval a připravoval, tak co všechno jsem tam dělal, jak jsem prostě v klidu klikl na leave a ne deal. No musím vám říct, že natáčet video, když máte v pokoji 28,5 stupně, venku je přes 30, je dusno a vy si připadáte jako v sauně, je super a trošku to zamává s vašima nějakýma schopnostma, s vaším uvažováním, řekněme. Takže jo, no, natáčet v takovém vedru, no, nejde to úplně ideálně, ruku v ruce, co si budeme povídat. Každopádně, no, hele, stalo se, nemá cenu brečet nad rozlitým mlíkem, jako, že jo, a nějak se v tom pitvat, je to jak to je, jinak to nebude, ale jo, my teďka máme před sebou další epizodu a ještě jsem teda, proč začínám zapauzovaně, pač vyšel update velký, skoro 5GB pro tuhle hru, včera předevčírem, no otázka, kdy na to budete koukat, respektive kdy já to vydám, a ten update přidává nový scénář, novou mapu, takovou jako spíš pouštní, něco jak a la Stronghold to vypadá trošku, mi to připomnělo, když jsem viděl ty screeny. Takže to vypadá zajímavě. A asi jako jestli dojedeme až dojedeme tuhle sérii, tuhle část, tenhle hrad, tak bychom mohli zkusit tamto. Bylo fajn. Se podívat, jako v čem je to jiný, v čem je to nový, protože jsem koukal, že tam bude třeba čerpat vodu z nějaký studny nebo z nějakého vodního zdroje a je to v poušti, takže teoreticky bude větší problém třeba s vodou, že jo? Možná větší spotřeba, možná menší jako zdroje a tak dále, takže jako uvidíme, co tam bude jinak. To se dá všechno, oni můžou dělat různé věci, oni můžou dát, tady máme takový jako klasický podnebí, že jo, mírný pás, pak můžou dát do té pouště to dali, můžou to dát do nějaký fakt jako zimy a tak dále, jo. Může to být různý. Může ta hra být taky, i když to by bylo fakt dlouhý, kdyby se střídalo období tady jeden na dny. Tady se nemůže střídat roční období, to by bylo, jako ty obléhání trvaly dlouho ve středověku, že jo, to nebylo jenom jako 20 dní a čau, ale to, nebo kolikrát bylo třeba, ale kolikrát bylo i rok, půl rok a takovýhle věci, takže uvidíme, no. Já nevím teda, jako, co je tady cílem, už jsem to zapomněl od začátku toho scénáře té hry. Myslím, že už jí psal v komentářích, že to je 20 dní, tak uvidíme, že oni mají přijít nějaký posily, že jo, či někdo, a myslíme si, že jsou to posily, tak uvidíme, zdali dorazí. Já teďka musím hlavně opravit sekeru, možná jít v noci vyobchodovat skutečně vyobchodovat. Jídlo nějaký máme, to je fajn, vodu absolutně nemám žádnou, já myslím, že se mi tady nějaká chytila dešťovka, nebo co to je, nebo rosa, takže uvidíme, pojďme na to. Počkej, nechytila? Wait! Ne, no pozor, ne, OK, to je divný. Jak jsem natáčel minulou epizodu, jo, tak já jsem skončil před odkliknutím nového dne. Vypl jsem nahrávání, čau, odklikl jsem to, protože ta hra se uloží a vypl jsem to. A jak jsem to odklikl, tak jsem viděl, že tady ty zásobníky jsou, že tam je voda. Tam byla voda, tam stopro byla voda. To bylo zelený. OK, takže já jsem bez vody. Můžu udělat? Já to můžu načíst, tyjo, počkej, já si můžu dočíst, wow, že bude obchodovat dobře, zpátky do minulosti. On taky vyšel ten patch a psalo mi to tam, že to může poškodit uloženou hru, ale to snad neudělalo. No fakt, že jo, normálně, tady není voda. OK, no tak to jsme chcíplí, ale to jsme v háji. Oni nic neudělali, oni jsou žízniví, prostě já se nikam nepohnu. To je skvělé. To není fair? To není fair? Ah, wait! Aha, už tady je. OK, on to jenom chvilku trvalo. Hej, tahle... Ne, ta... OK, dva... Tahle série... OK. Oh, shit. Ta mi dává zabrat, ta hra. Ta mi dává zabrat, oh no. Ach jo. No, máme 4 vody, to znamená napijem se akorát
my a jim nepošlem nic asi. Kdo je ještě hladovej? Je někdo hladovej? A ty jsi hladovej a žíznivej, ok. Je někdo nemocnej nebo něco takového, unovená, nezraněný? Dobrá, ty tak to bylo dobrý, jo. Ach jo. Kdo se napil? Ty se napij. Ty jsi se nenapil, ok. Hele, ty pojď udělat tohle. Dobrá, Mikeli, ty sedí asi lehnout, prosím tě. Jasně, cihlička, dobrý. A je, bitva. Ne! Ne! Počkej, což je? OK, ne, já to mám postavený vlastně, ale... Bude to střílet, nebo bude to fungovat? OK. Jsem nestihl opravit tu sekeru. Tak to uvidíme, co budeme dělat teda. To by mě zajímalo, co budeme dělat. Můžeme mi tam poslat ještě tu sekeru. Ještě jednu cihlu. Mrskněte to po nich. Já nevím, jak se používá ten katapult. Něco po mně házej, dobrý. Možná budu muset potřebovat kámen, jako fakt kámen. Teď mi tady přistane. OK, ne krávy, dobrá. OK, tak mi udělali louč nějakou. Dík. Jednu. Ty pojď asi udělat, já nemám dřevo. Počkej, uděláme dřevo. Ty jsi to poslal. Firewood, hele, zvířata. Možná bude potřebovat nakrmit. Ne, pojď, počkej, tohle, vařit, pojď. To doufám jenom, že se ubráníme teda asi. A tohle mi uvař. Tak. To budeme potřebovat, brá. Zvířata jsou hladoví, to by neměly být, ty jsou nakrmený, jasně, dobrá. A ty děláš co? Ty neděláš nic. Ty bys mi mohl udělat nějakou bandáž, to budeme potřebovat rozhodně, vajíčko, jasný, pojď pryč. Tady nic, ok. Jednu louč máme, no, počkáme si na ní, až ji budeme používat, nebo až to nějak jako tady. Dopadne. Vojáci jsou hladoví. To moc nepomůže. Ono to nepřidá žádný jako bodík do toho, to je dom... No, že nehlad, no. Jako můžu jim to asi poslat, že jo, proč ne? Já budem mít jídla dost teďka, takže... Je v pohodě. Ale ten katapult teda absolutně nemám šajna, jak se používá. Ha. Počkej, Hugone, ty bys mohl jít pak teda obchodovat. ty jsi už odpočatej? Nejseš. Tak ještě odpočívej. Bitva pokračuje, další fáze nějaká. Máme bandáž jednu. Tady sušíme věci, já bych potřeboval bylinky udělat, tady zasadíme teďka bylinky asi. Tak, a co dál? To continues. Jsou blízko k prolomení našich obran. Počkej, co? Počkej. Ne, jo, vraj to sem. Co je tohle z toho? Jo, to je schovat se, okej, to nechceme. Ty pojď opravit. Ty sekery, to můžeme opravit v oboje a poslat to rychle zpátky. To snad bude fungovat, takhle. Jo, on ještě dělá tu druhou, ok. Ah.
Tak, pošli to tam. Oh no, 16:25, bitva skončila. Morálka naší posádky je zcela zlomená, vojáci opouštějí své pozice, jsme ztraceni. Oh no. Máme 4 zraněný, 2 nemocný. 2 nemocný léčíme. Jídlo máme, nemáme vodu. OK, nemáme šípy. Šípy musíme vyrobit. Tohle tam zatím pošli. Nula. Ne, 17, dobrý. Už jsem se lekl. je porážka. No. Já nechápu ten trebušet, jak to, že jako nefungoval, nebo co s ním. 2-1-2, OK. Defeat. Počkejte, konec. Oh no! To je jako fakt? Oh, come on. Despite our best efforts, we claimed in victory to make the final push and launch rides. Aww. No one dies, achievement, ok, aspoň něco. Počkej. Tuto hru bitev vyhráno 3 z 8. Naštíveno zón 7 z 20, wow, ok. Prohledáno 120 těch trosek. Otevřeno truhel 2, spáleno těl 5, zabito stráží 0. Jak je můžu zabít? Možná zezadu, když je mají znu třeba. Text eventu jsme 13 z 31, 8 postav ze 12 jsme odemkli? Fakt jo. Jeden obchodník ze 3, OK. Tak, to je scavenge. Tady jsou statistiky hradu. 11 věcí ze 14 jsme postavili, 5 z 10 upgradeovali, 4 ze 4 lidí přežili, 0 zemřelo, 4 z 8 zvířat přežili. Počkej, 4 z 8 jsme měli 8 zvířat? To fakt, kde jsme měli 8 zvířat? My jsme měli 3 slepice a 2 prasata. A ještě to píše 4, no, OK. Síla konečný to je 17 z 98. Jo, může to být 98 sílů. OK. Nejvyšší sílu jsme měli 37. Což mimochodem... tyjo, teď otázka, jako jestli... Jestli tohle byl jako poslední souboj. A jestli z toho jako museli vyhrát. Jo, protože mi přijde, že některý... Že jako třeba, já nevím, kdyby jsme bojovali 10. den, tak tohle bych jako... Prohrál, ale neprohrál bych hru, jako. Jo, protože my jsme vyhráli jenom 3 bitvy. Z 8. Takže my jsme jako bojovali... My jsme víckrát prohráli. Čo? My jsme nevyhráli každou bitvu, co jsme bojovali. Otázka, jestli tahle třeba porážka nebyla tak drtivá, že jsme prostě prohráli, jo? Ale, jsme měli 33 proti 39, ne? Nebo jak to bylo? 31-33? OK, tak to je ošklivé, no. To jsem myslel, že teda doklepneme, ne, to bylo možná ti, jestli to je 20 dnů opravdu, tak to bylo těsně před koncem, škoda, no. Nechápu ten trebušet, jak funguje. To by bylo dobrý asi zjistit do příště. Tam nešlo na to kliknout, bylo to šedivý. Jestli, já mám takový jako pocit, že potřebujete možná kámen nebo něco, že jo, protože to pálí kamenný projektily, ale zase na druhou stranu kámen jako nemusíte získat vždycky. Kámen získá. Já kámen jsem našel jenom v předběžném přístupu a to, když na mě oni stříleli kámen. Protože to jsem pak posílal zpátky do té tvrze na ty hradby, na opravu. Za celou tuhle hru, co jsme měli, jsem nenašel ani jeden kámen. OK. Kurňa, tak to je škoda, no. Back to Mind Many. Očkej, tam bude možná na začátku ten, ty typy New Game. Lost Caravan, to je ono. A ještě jsou to i komunitní scénáře, ale to tam asi nebudou jiný mapy, tam bude spíš jenom různý jakoby modifikátory. Když si dáme tohle, to my jsme měli co? My jsme měli Quick Start. Jo.
My jsme měli Hugona a Flinta, že jo. A skočili jsme rovnou do hry s rychlejším začátkem a bez představení. Tady je průzkum, jednodušší ekonomické a ty prohledávací aspekty hry pro lepší fokus na příběh, pro lepší jakoby zaměření na příběh. Scavenger, Defender, New Game Plus, OK, Survivalist. Fine Character, Gerard, OK. Když dám Quickstart, to potom to asi hnedka začne, co? Lost Caravan, tady jenom story a rovnou hlavní scénář s plným představením a tutoriálem. OK, coming soon, challenges, custom coming soon. No, počkej, co tam je? Tam nepíše ta postava a komunitní scénáře, to je z workshopu všechno. No dobrá, no tak to bylo trošku takový, jak se říká, anticlimactic, prostě trošku blbé hold. Se dá dělat. Mi říkají, že tady bude čeština, ne, tyjo, se picnu. To je dobrý. My budeme pokračovat dál. Siege Survival Gloria Victis. Ztracená karavana. Dáme si ztracenou karavanu a uvidíme, co nový scénář přináší. Tohle mi štve, škoda. No, jako jo, ono se to dá, jako můžu to načíst, jo, a já to nemám rád, tohle to, prostě to buď to dám, nebo to nedám, žádný takovýhle načítat a zkoušet, to je trapný, to je podvod. Buď to dám, nebo to nedám. Z téhle série, to je ale všechno, Siege Survival Gloria Victis je super hra. Stále si stojím za tím, že to je blbej název, ale dobrý, že by to mělo být jenom Siege Survival třeba, ale jo. Je to skvělá hra, rozhodně doporučuji, jestli máte rádi tyhle hry a la This War of Mine, tak tohle je rozhodně v tomhle stylu a je to fajn a je vidět, že na tom pracujou, že nespějí na vavřínek, že přináší nové věci, ještě docela rychle po vydání, takže je vidět snaha a to je vždycky super u přeběžných přístupů. Tak a hlavně ono to není ani jakoby, necítíte, že by to byl nějaký extra přeběžný přístup, je to prostě už taková jako téměř hotová hra, že? Tak to mě baví na tom právě. OK. Jo. Siege Survival. My se uvidíme u Siege Survival zase někdy příště. Pokud se vám líbilo video. Minulý video to byl těžký fail a teďka to nebylo o moc lepší. No nic, co se dá dělat. Boha jeho. Není to můj šťastný týden na Siege Survival. Snad to bude příště lepší. Pokud se vám ta série celá, vezmeme to jako celek, ne poslední video nebo dvě videa, celá série líbila, dejte like, napište komentář a já vám děkuji za sledování série a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.